Ahoj, tady Michal a vítám tě u dalších myšlenek. Pojďme si povědět příběh. Už od malinka jsem se setkával se slovem a pojmem, dalo by se říct, meditace. Ale nikdy jsem tomu nevěnoval příliš pozornost. Vždycky jsem to bral jako něco mystického, něco vzdáleného. Něco, co patří do Asie, do východní Asie, tam někam do Himalájí nebo do Tajska. Nevím. A že nám, jako nám naší západní společnosti, která tady jako, do které patříme my tady v Evropě, a to sem jako úplně nepatří, nebo že je nám vzdálená. Vsadím se, že možná to taky tak máš, nebo že možná ti to připadalo někdy podobně. A spousta lidí si u nás ani neuvědomuje, co taková meditace vlastně znamená a bojí se a nemůžou s touhletou praktikou v podstatě začít, protože si to představují, že to představuje hodiny sezení na místě a pozorování vlastních myšlenek, vlastního nitra, do kterého se nikomu vlastně moc nechce, protože by tam možná objevili něco, co nechtějí objevit. Vlastně jsem to měl po dlouhou dobu takhle i já, přibližně asi do nějakých svých 21 let, kdy jsem si řekl, že by možná stálo za to vyzkoušet. A co na tom vlastně všichni z toho východu tak jakože mají. Jsem si řekl, jako proč to nevyzkoušet. Že? Nečetl jsem ale žádný knížky, nebo ani jsem si to vlastně negoogloval na internetu. V podstatě jsem si říkal, jako co na tom může být tak těžký, jo, prostě si sednu a prostě si člověk sedne, že jo, teďka a skříží nohy a zavře oči a začne dejchat a ono přijde nějaký osvícení nebo něco takového. Takhle aspoň nějak jsem si to jako představoval. V té době ale jsem ještě poměrně, možná ti to došlo po tom, co jsem jako tady vyprávěl z těch minulých videích, že jsem tou dobou ještě poměrně byl trochu závislý na trávě. Takže jsem si říkal, proč tu meditaci jako neprohloubit, proč jako tomu nedat jako ty pořádný grády, proč jako pořádně tomu nenandat. Takže co se nestalo bylo, že ke své první meditaci jsem si jako šel ven, zhulil jsem se a šel jako pořádně si zameditovat, jít do té meditace, že jo. No a co vám budu říkat? Nebyla to žádná krása a v podstatě se mi do hlavy navalovaly různé energie a myšlenky, co mi začaly jako s tou hlavou dělat divy. V podstatě jsem začal vymýšlet úplný nesmysly. Primárně tou dobou to bylo taky tím, že už jsem jako byl v tom hulení tak jako ponořený, že jak to říct, že jsem z toho měl spíš schýzy než jako cokoliv jinýho. Takže v podstatě si umíte představit, jak já prostě sedím na zemi se skříženýma nohama a teďka mi v hlavě jako proudějí různý schýzy a divné myšlenky a já to všechno přisuzuju tomu, že meditace není pro mě, protože přece jenom kdyby pro mě byla, tak se mi tohle to neděje. A to v podstatě byla pro mě docela stopka, no. Potom jsem se zvedl a snával jsem jako fakt divných pocitů. Fakt mi z toho bylo fakt jako hodně divně. A já jsem to všechno přisuzoval tomu, že prostě meditace není pro mě. Že to prostě, že meditace je jako nějaká praktika, která prostě do mýho světa nepatří a že to jako není OK. Ale vlastně jsem to vůbec nepřipisoval tomu, že jsem byl zvolený. Což jako možná to byla chybička, no. Ale vlastně jsem se nikdy ve svém životě takhle nemýlil, protože meditace je rozhodně věc, která do mýho života dneska patří a myslím si, že by měla patřit do spousty jiných životů. Tenhle příběh povídám právě proto, že si nemyslím, že je dobrý nápad experimentovat s meditací rovnou s nějakýma halucinogenama. Ať je to tráva, trip, houbičky nebo klidně jenom jako
takový ty lehký halucinogeny, jako mezi který patří třeba MDMA, což spousta lidí možná neví, ale MDMA má právě taky, nebo M-ko, jak slangově, má taky lehce halucinogenní jako účinky, že vám to jako rozvibruje tu, ty barvičky a jo. No. Kdo ví, ten ví, kdo neví, pozná, až se o tom rozpovídám zase na nějakým jiným videu. Takže s tímhletím buďte hodně opatrný, no, protože jako ta meditace pod vlivem těch látek může být jako rozhodně zajímavá, ale rozhodně pro první zkušenosti bych to nedoporučoval. Ono se to jako moc nezdá, ono podle mých zkušeností je nejlepší mít na meditaci aspoň ze začátku čistou jako hlavu, protože si jako ujasníte, jak dlouho udržíš pozornost a jak se k té pozornosti vrátit a tak. Jako myslím si, že rozhodně, jestli chceš zkoušet, jestli jsi ještě nikdy nemeditoval, nebo nemeditovala, tak si zkus normálně sednout na zem, nebo lehnout, klidně můžeš i ležet, jako myslím si, že pro spoustu lidí by to mohlo být přirozenější než lotusová pozice. A prostě zkus si jako jenom vnímat dech, no. Ono se to nezdá, ale pro někoho i tohle může být jako náročný a vnímat jenom ten dech, no. Ale co je důležitý si jako uvědomit je, že vlastně tady neexistuje nic jako specifický ideální, nějaký ideální čas na, jako na meditaci, že se v podstatě nedá říct, že když budeš meditovat 5 minut, takže je to jako špatně, nebo když budeš meditovat 45 minut, takže to už je jako dobře, nebo že když budeš meditovat ráno, takže to je jako nejlepší, a že když budeš meditovat večer, takže to je jako na prd. Tak tohle to se jako úplně říct nedá. Tady není ani jako minimální doba meditace, ani maximální doba meditace, tady není ani jako ideální čas bedne, jako kdyby ta meditace měla probíhat, jo. V podstatě všechno to máš ve svý vlastní režii. Vlastně všechno to může začínat už jenom tím, že se ráno probereš a zkusíš jako si párkrát vědomě nadechnout, jo, že třeba že se prostě ráno zvedneš a uděláš, zavřeš oči a uděláš jo, a tímhle tím, když začneš den, tak můžeš říct, že jsi začal den meditací, což je strašně super. A nebo potom jako třeba večer před spaním si můžeš jít sednout do lotusové pozice, zapálit si svíčku, zapálit si k tomu hodnou tyčinku a pozorovat myšlenky. Jako, s něčím podobným tady budeme experimentovat jako ve velmi blízké době. A nebo pak tady jsou jako další jiný meditační techniky, jako je body scan a podobně, tomu se taky ještě budeme věnovat. No ono totiž meditace je strašně mnoho, strašně moc druhů a i různý praxe k ní přistupují odlišně, jo. Třeba v tibetském buddhismu, tam se opakují různý mantry a zpěvy a je vyžadovaná přesná pozice jako sezení a takové věci. Ale podle mě, abys jako do svého běžného života dostal trošku mindfulnessu, kterýmu se chci věnovat, tak je jako úplně v pohodě začínat tím vědomým dejcháním a třeba tou meditací toho v té lotusové pozici nebo v leže, pokud ti to bude vyhovovat. Takže jak vlastně na tu meditaci jako jít? Takže základem je si sednout nebo lehnout do pohodlné pozice, začít se zhluboka nadechovat a soustředit svoje myšlenky na ten dech. To je základ. Akorát, že mnoho lidí si neuvědomuje, že jakmile začne takhle vnímat ten dech, takže po pár chvilkách to myšlení začne utíkat jiným směrem. A vlastně to vůbec není špatně. Protože když ti to myšlení takhle začne utíkat, tak máš ideální možnost na to se začít soustředit na to, abys to myšlení vrátil zpátky na ten dech, což je jako základ. No a touhletou praxí v podstatě získáváš jakoby zkušenosti, nebo jako pro lidi, co pařejí, nebo jestli hraješ nějaký hry na kompu, tak tím získáváš jakoby XP, protože s každým tím jakoby návratem, a od toho, že
když myslíš na to, když myslíš na to dechání, uteče ti mysl a ty se k tomu dechu zase vrátíš a ti získáváš nějaký jako meditační experience, prostě nějaký expy nebo jako zkušenosti. A v podstatě ti to přidává jakoby ten skill v tom mindfulnessu a časem se v tom vědomém dechání začneš jakoby zlepšovat. A jak jsem říkal, vlastně není tady žádný specifický čas na to, kdy tohle to dělat, takže jako dělej si to, jak ti to bude vyhovovat, jestli budeš v pohodě s tím meditovat ráno po probuzení a vyhradit si tomu, já nevím, 5-10 minutek si jít sednout a zameditovat si nebo lehnout, jako, nebo můžeš vlastně, když už ležíš, tak můžeš taky meditovat. Nebo já třeba medituju před spaním, což je taky podle mě fajn, protože ti to jakoby sklidní srdeční tep. A vlastně se to všechno dá jako krásně kombinovat s tím vlastním denním rytmem, takže jako nechám to na tobě. Ale shrnul bych to asi nějak takhle. Meditace je základ mindfulnessu. O mindfulnessu se budeme jako víc povídat jako v následujících týdnech a měsících. Vlastně budeme se tomu věnovat v podstatě furt, protože mindfulness je jedna z věcí, která si myslím, že je potřeba, aby se v této zemi trošku rozšířila. A mindfulness je praktika, která ti pomáhá být trošku víc jakoby v tom okamžiku. Trošku si víc být vědomý toho, co se zrovna v tu chvíli děje a prožívat všechny události v ten jeden a ten daný moment. Neexistuje ideální, další bod je, že neexistuje ideální doba meditace, což už jsem opakoval několikrát a už se k tomu vracet nebudu. A ještě bych rád dodal, že meditovat s hlavou ovlivněnou nějakou cizí látkou, ať je to jako kofein asi jako OK. Kofein asi není úplně problém, ale taky to může tu hlavu nějakým způsobem ovlivňovat. Nikotin to též, ale s nikotinem jako by, jestli kouříš, tak si kouř, ale budeme se tomu taky věnovat, abys už nemusel. Věř mi, to je můj velký plán do budoucna, zbavit všechny svoje fanoušky kouření. Ale věci jako M-ko, tráva, já nevím, houbičky, všechny tyhle ty blbosti. Prostě meditovat na těchto těch látkách může být zajímavý, ale rozhodně bych to začátečníkům nedoporučoval a i pokročilým si myslím, že to může dělat různý brikule v hlavě, takže jako bacha na to. A rozhodně začínej s meditací, která se jmenuje která se říká meditace bdělého dechu. A já budu dělat a teďka asi za 5 minut nebo za 10 minut budu dělat meditaci, teda vedenou video vedené meditace bdělého dechu. Takže pokud tě zajímá, jak tohle to probíhá, tak v popisku videa je odkaz na video, kde provádím vedenou meditaci, která by tě měla ukázat, jak přibližně by ta meditace bdělého dechu měla probíhat. A další videjka o tom, jak probíhají další a další meditace, budou přicházet v budoucnu a budeme se týhletý praxi mindfulnessu věnovat nadále, protože si myslím, že je to velice důležitý téma a že je potřeba, aby rozhodně zaznělo. Mindfulness je strašně super obor a budeme se mu hodně věnovat. Tak keep it up. Začni meditovat ideálně každý den, ale jako známe to, nikdo to nemůže dodržet úplně každý den, takže jenom myslím tě, hlavně si nedávej do hlavy, že když jednou vynecháš, že je to celý v prdeli, takhle to prostě nefunguje. A pokaždý, když budeš meditovat, tak je to bod k plusu. A když nebudeš meditovat, tak to není záporný bod do mínusu, jenom je to prostě přerušení nějaký linie. Takže ideálně medituj každý den a jestli tě zajímá jakoby ten obor té meditace, tak si pust hned teď to video té bdělý meditace a zkus to hnedka od večera jako praktikovat, zabere ti to maximálně 10 minut denně, což si myslím, že není žádný problém, jako si před spaním určitě 10 minut, kdy se budeš meditovat. Nebo buchví, jak to máš, třeba ti to bude vyhovovat víc ráno, ale to je jedno. Ale rozhodně to neber tak, že když jednou vynecháš, že je to celý v hajzlu. A medituj, kdy ti to vyjde, kdy na to budeš mít náladu, i když na to mít náladu nebudeš.
a snaž se to držet fakt snad nejlépe každý den, ale když jednou vynecháš, tak se nic dít nebude. Ale snaž se, aby to bylo co nejkonzistentní, jo? Jestli můžu poprosit, tak mi to prosím teďka odsouhlas na tohleto video. Nebo mi napiš dolů do komentáře, že souhlasí s tím, že ode dneška budeš meditovat každý den. A je to jako různý jiný sliby, samozřejmě. A když mi to slíbíš, budu to brát jako slovo chlapa, nebo jestli se na tohle dívá nějaká holčina, tak jako píš, jak to myslím prostě. A slib je slib, ale když to jednou porušíš, tak se rozhodně nic neděje. A tak jo, takže utíkej se podívat na to video to bdělýho dýchání. Naplánuj si to tak, abys si určil nějakých 10 minut a na to se to naučit. A když bys někdy v budoucnu tápal, tak se k tomu videu můžeš kdykoliv vrátit, ale myslím si, že abys pochopil, jak to bdělý dýchání funguje, že ti jedno zhlédnutí bude stačit. Tak jo, díky moc za zhlédnutí a já si myslím, že jsem to tak nějak jako shrnul a uvidíme se u dalšího videjka. Tak jo, zatím čau čau.